Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u dnešního prvního streamu. Naším dnešním hostem je fotograf Radim Haváč. Dobrý den. Ahoj, Radime. Radim se věnuje aktivně focení přírody zvířat. Dnešní vlastně podtitul nebo v odpoledních typech si vždy říkáme typy na jednotlivé žánry. Dneska to bude všechno o zvířatech. A Radime, jak jsi se vůbec dostal k focení? Já jsem vlastně s focením začal asi před těmi rokama, kdy předtím jsem dělal v televizi kameramana, což jako je trošku jiný žánr. Pak jsem s tím skončil úplně a 10 let, 15 let jsem nevzal nic do ruky, co by připomínalo foťák, kameru. A pak jsem jenom na Facebooku viděl krásný záběry zvířat a od Heleny Kučerový, kdy tam jezdili na akce. A tak jsem si řekl, že to znova zase zkusím a začal jsem fotit. První, co jsem udělal, tak jsem se objednal vlastně k ní na jeden workshop. Hmm. A tam jsem vlastně úplně poznával, jak se mají ty zvířata začít fotit. Protože já jsem měl zažitou takovou to, že se člověk stál a fotil z výšky, prostě fotil to jiným způsobem, než prostě se ty zvířata mají fotit. Tam jsem měl štěstí na jako hodně lidí, kteří mi jako byli schopni poradit, řekli, hele, hni si na zem, buď ve výšce očí, prostě dostaň něco před sebe, ať ten objekt, který fotíš, je prostě vypíchnutý. A tímhle způsobem vlastně jsem začínal s tím focením. A dostával se postupně, prostě zkoušel si nové věci, zkoušel prostě tak, jak by to mohlo vypadat. A trvalo to dlouho, než jsem jako byl spokojený třeba s fotkou a teď už zkouším pořád další nové věci. No já doufám, že k těm novinkám se ještě dostaneme, protože vlastně, jak jsem říkal, podtitul dnešního streamu je tipy na focení zvířat. Samozřejmě všechny vaše dotazy tímto směrem můžete směrovat do komentářů na našem Facebooku a také do chatu, který najdete u YouTube videa. Já tady vlastně projíždím hned tvojí první složku, která má vlastně pod název workshop. A je to vlastně styl fotek, který je z těch akcí? Přesně tak, to jsou workshopy, které ve své podstatě už pořádám teď já. Já to neberu jako workshop, je to spíš takový setkání fotografů, kdy se sejde parta kamarádů, objednáme si sokolníka nebo někoho, kdo má nějaké zvíře a uděláme si takový pěkný dopoledne, kdy si zafotíme, kdy si prostě spolu popovídáme a je to takový jako příjemný den, pak si spolu dojdeme na oběd a rozjedeme se domů. Je to o tom, že prostě samozřejmě na focení divoký přírody je potřeba hodně času. Tady je možnost prostě si ty zvířata vyfotit, dostat se k ním na blízko úplně, jako jo, když si člověk opravdu může pohladit víra, může se prostě dostat k tomu blízko, tak z toho má radost, jako je to zase něco jiného úplně, než prostě, když člověk leží v té přírodě a čeká, co mu jako přijde před ten objektiv. No, tak tady, a je to vždycky jako o té partě těch lidí, kteří se scházejí. Mám prostě štěstí na to, že mám okolo sebe jako super kamarády, který mají stejný koníčka jako já a dokážeme o tom propovídat hodiny prostě v tomhle tomu. No, to je vlastně na té fotce to krásné, že když je člověk na takovýchhle akcích, tak prostě to je... Tam fakt je to hodně vlastně, že si kolikrát přistihnu, že vlastně tolik nefotíme a hlavně o tom kecáme a klábosíme. Přesně tak, no, je to takový, že člověk si vypráví ty zážitky a kam vyrazí a co bude dělat prostě a vždycky to uběhne krásně a je to prostě, je to, člověk si odpočíne, protože vypne, protože tam má ty kamarády, má tam ty zvířata, poznávat i třeba to chování těch zvířat, prostě v té přírodě je to nějaký, pak je to samozřejmě jiný to chování těch zvířat, když jsou vlastně chovaný doma, dá se říct. Jako. Tady už jsem zabrousil vlastně od těch větších zvířat, viděli jsme dravce, viděli jsme tam i lva, na hmyz, což je vlastně úplně pravý opak, ale tady třeba vidím krásně jako sladěný ty barvy, ten takový spotlight za těmi mravencema. Veškerý hmyz, to je jako taky jako můj koníček ve svým podstatě. Pro mě je úžasný, když si můžu lehnout, já mám kousek od baráku rybníček, tak tam vždycky na jaře už vybíhám prostě v březnu, někdy koncem února, kdy už polezou žáby a když už se začne jako něco tam dít. A tam si prostě sednu do tráby, když už je, nebo ještě na nějakou mes a prostě pozoru to.
A strašně to baví. Já si vždycky jakoby chci hrát se světlem. Jo? To znamená, že u, toho, u těch fotek třeba toho hmyzu je to úplně perfektní, že člověk, když má vášku, která si mu tam sedne na stéblo, tak má čas si třeba jako najít nějaký zajímavý světlo, který prostě třeba sluníčko, který pere do té vody a dokáže se s tím něco vymyslet. A protože objektivy Olympus mají skvělý bukeh a dokážou udělat prostě nádherný pozadí, tak to mě baví, s tím si hraju a ten hmyz je prostě pro mě úplně jako top. Jako nejtopovější jsou teda nejradši mám veverky, ale k těm se taky určitě dostaneme. Ano, jako, jo. Ano. Jo, ta kudlanka třeba, to jsem si, jako, to je chov domácí, to je taky, jakoby, dá se říct, domácí zvíře. Tak, a kterou jsem si třeba bral jako na zahradu a tam jsem si s ní hrál se světlem. Prostě i třeba večer, když byla trošku rosa, tak jako na ní byly ty kapičky, ty rosy, takže jako, i tím to bylo zajímavý. A rád využívám světlo, slunce, protisvětlo. Já strašně rád fotím jakoby v protisvětle, kdy prostě ten člověk si s tím může hrát a tu fotku to udělá třeba zajímavější. Tam protisvětlo na mě tady strašně působí, že vytáhne takovou tu hranovou ostrost, ty kontury. Přesně tak. Jak to tam krásně jde a vlastně vůbec nevadí, že to zvíře je prostě tady z toho našeho pohledu nebo z toho pohledu fotografa ve stínu. Ta silueta je jasná, o co určitě, se jedná. Určitě. A to třeba já mám rád, že třeba opravdu člověk udělá jenom obrysovku, jo, a vytáhne něco trošku z toho a je to hned zajímavější. Jo. Strašně mě baví, vždycky mám takhle utchýně keř, kde prostě na podzim lítají sršání, včely prostě a to. A je to neskutečné množství toho hmyzu. Tak tam já trávím vždycky 2-3 hodiny odpoledne. A dá se tam taky udělat. Jo, takže prostě s rodinou přijedete k tchýni a tak si to užijte ten pobyt, já jdu k tomu keři. Tak my to děláme čo tak, že třeba grillujeme a já si tam, protože to máme na zahradě, takže se grilluje a než se udělá nějaký buš nebo to, tak já si fotím na keři. Tam je to. Takže takhle to máme spojený. Tady ten boukech je zejména vytažený. A už si říkal, objektivy Olympus mají vlastně perfektní boukech. Čím si myslíš, že to je? Proč to tam takhle jako dostáváš? Tady ho vidím i v popředí hodně. Já mám rád focení toho, tady to třeba je tak, že prostě fakt jsem v broďácích ve vodě a jako mám položený foťák úplně prostě na vodě a dostanu to tam prostě ze všech stran a i to světlo je daleko zajímavější. To je přesně o tom, když jsem říkal, že když jsem začínal fotit, tak jsem prostě stál a fotil to z nadhledu, prostě to zjistil jsem, nebo kamarádi mi poradili, prostě když se dostanu opravdu co nejníž, tak většinou ty pohledy jsou zajímavý a trošku jiný. Je pravda, že prostě ty fotografuje, tak už to 90% fotografů zvířat to taky takhle dělá, že prostě si lehne, chce třeba před ten objekt dostat něco, aby vynikl sám ten objekt a byl vlastně úplně jako top zvíře výrazněný. No. Tady ten výsledný snímek táhne hodně jako do teplých barev a takhle. Jak moc vlastně využíváš postproces v té práci? Snažím se fotit třeba tohle, to je focený večer, kdy prostě opravdu to sluníčko už zapadá a kdy prostě ty mravenci už skoro jako přestávají, už se zastavují a tohle to. Takže tam se snažím to dostat jako přírodně. Samozřejmě někdy si malinko třeba pomůžu, že vytáhnu barvy, že prostě jakoby to trošku jako steplím a upravím toto. Já používám základní Lightroom a normálně Photoshop a vlastně to jsou dva moje prostředky k výrobě fotek vlastně. Jako snažím se co nejméně jakoby do té fotky zasahovat. Samozřejmě asi to děláme všichni fotografové, že když tam je někde větvička ošklivá prostě a něco, co by rušilo, tak to dám pryč. Jako něco, to se tahalo za oko, jak se říká. To se přiznám, že dělám. To jako, a myslím si, že jako fotografie je umění, takže jako, když má člověk nějakou představu, jak to chce vypadat, tak to tomu přizpůsobí ve své podstatě. Ty jsi tady říkal vlastně na začátku, že poznáváš to chování zvířat, že si vyjdeš třeba na mes, tam si prostě v klidu sedneš a vnímáš to, co se děje kolem tebe, až potom vlastně začínáš fotit. Jak moc bys si řekl, že tohle je důležitý a co bys lidem doporučil tady v tom směru právě naučit se to chování zvířat? Takhle, ono focení zvířat v Čechách je prostě strašně složitý, protože bohužel zvířata v Čechách se strašně jakoby bojí, ať to jsou ptáci, ať to jsou další zvířata jako srnky a jelení a všichni. Jako to jako ve světě není. Třeba já jsem měl možnost být v Senegalu, kdy prostě se dostanete k volavce na 5 metrů a ta se ani nehne. Jo. To samý třeba luňák hnědej, ten prostě na mě koukal z 10 metrů a zůstal stát. Jo. To v Čechách by se k tomu člověk nedostal na 50-100 metrů. Jako, jo. Takže jsou dvě možnosti. Já jako nepoužívám kryty, jako nepoužívám maskování. Mám jedině to, co mám, tak je občas, že vemu hejkala, když už někam jedu jakoby
kde ty zvířata opravdu utíkají, anebo, a to je 90%, se pohybuju, jak zůstanu třeba stát, popojdu a snažím se tomu zvířeti dostat blízko. Jo? Hmm. Takže mám, tady třeba máme kamzíka, kde prostě ten opravdu nás spustil na pár, na 10 metrů prostě a stál a koukal na nás. A když člověk prostě je opatrný, tak se k těm zvířatům dostane. Jo? Hmm. Je to o klidu. Já mám asi i to štěstí, že mě ty zvířata k sobě pouštějí blíž. Nevím, jak je to možný, ale jako stává se mi opravdu, že když jdu třeba fotit veverky na Štěpánku, jak mi skoro běhají po zádech. Jako jo, prostě, takže jsem rád za tohleto. A pak člověk má jako víc prostoru se k tomu dostat, no, k těm zvířatům. Chce to být opatrný, chce to být to, u toho hmyzu tam to je, jako bych řekl, jednodušší, protože tam si opravdu sednu a ono většinou vám něco přistane prostě na tom stéble, kde to máte vymyšlený, nebo si tam najdete a pomalu si tam dojde, doplazíte, dojdete k tomu hmyzu nebo k dalším zvířátkům. Tady je vlastně krásně na tomto portrétním snímku v podstatě dá se říct vidět to, jak si vlastně fotil přes nějakou překážku a zároveň to zvíře bylo dostatečně izolované od toho pozadí, takže tam krásně vynik zase ten boukech, to světlo prostě, jak to vzniklo. O tohle to se vždycky snažím, jako aby prostě měl vepředu prostě třeba to přirozené prostředí. Tady to jsou třeba kameny, které tam jsou vlastně u těch kamzíků. Tady bylo zase to štěstí, že nás ten kamzík pustil blízko k sobě a vlastně odstoupilo to pozadí, kdy to pozadí bylo daleko za ním a tím vlastně se to dá docílit. To je takovýhle záběr, kdy prostě máte kamzíka hlavu přes ty kameny a vzadu máte listí, do kterého svítí slunce. No. A takhle vznikne ta fotka, to je super. Čekal jsem, že se tam dostanu ještě, kdy bude podzimní listí, ještě to bude barevnější, bohužel asi už to nestihnu letos, tak příští rok. No. To je nádhera. No. Tady třeba u takovýhle fotky zase ten proces je velmi jednoduchý, nebo tam používáš třeba nějaký lokální retuše? Ne. Já funguji tak, že vlastně v Lightroomu používám světlo, stíny, vytáhnu, maximálně upravím trošičku barvy a přenesu do Photoshopu, kde ten objekt, nebo kde tu fotku odšumím a doostřím ve své podstatě a to je všechno. Maximálně třeba ještě jako použiju třeba trošku rozmazání jakoby popředí, pozadí, anebo naopak trošku třeba to vytáhnu, jako to popředí, pozadí. To je asi stejná lokace? Kamzíci jsou jedna. Žvejka. Kamzíci jsou jedna lokace ve své podstatě, kde je máme, kde to mám kousek jakoby 60 km od domova, takže jako aspoň jednou, já nevím, dvakrát, třikrát za rok se tam vždycky jedu podívat. Samozřejmě ta oblast je docela veliká, takže jako člověk musí mít štěstí, aby je tam potkal. Na podzim je to problém, že tam chodí houbaři, že jo, v létě zase turisti, takže člověk musí jít hodně brzo ráno, aby tam byl, když tam bude sám a pak vlastně může fotit bez problémů. Když mají dobrou náladu, tak se člověk k ním fakt dostane úplně blízko. No, jakoby. Tady je výhoda právě u toho je, třeba jak tady máme to, že žvejka, je výhoda Olympusu, který má jako super sériový snímání, jo, takže já všechno jedu vlastně na sériový snímání. Mám, jo, a mám vlastně vypnutý zvuk jako závěrky, takže na elektronickou závěrku. Kompletně elektronickou závěrku. A všechno, já třeba prostě tak z takového záběru udělám třeba 20 fotek a pak vlastně můžu vybrat jednu takovouhle, která prostě je něčím zajímavá. Jo, takže to se snažím třeba u těch veverek. Tam je to úplně super v tom, že potom jako člověk může mít nějakou zajímavou pózu nebo zajímavý prostě jako pohled té veverky nebo něco, co té fotce dá něco navíc. A tady zase odpolední světlo nebo... To bylo raní světlo, raní, kdy vlastně už tam z boku šlo krásně, když se jako rozednívalo, tak tam šlo krásné světlo a vlastně kamzíci byli ještě ve stínu, takže to bylo takový zajímavější a vyšlo to docela pěkně, si myslím, tohleto. Tady už máme nějakého sviště. Tak, to bylo teď na podzim, kdy s kamarádem jsme potřebovali vypadnout na pár dní, když jsme měli oba hodně práce a to, tak jsme se sebrali a odjeli jsme na Glossokner a strávili jsme krásný 4 dny u svišťů.
Měli jsme štěstí nakonec i na kozoroha, takže jako byla to radost. Prostě tohle to je nádhera, ty zvířata jsou jakoby přirozeným prostředí a je to zajímavý focení. Samozřejmě tím, jak se tam pohybují turisti, tak jsou na lidi zvyklí, dostane se tím člověk blízko. Čím jde vejš, pak už samozřejmě jsou ostražitější, ale dole prostě vám tam jedí mrkev z ruky a je to jako super. Takže vlastně, co by si doporučil, jak by lidi měli jako hledat zvířata a vlastně orientovat se v tom, naučit se je poznávat? Tady v Čechách, já si myslím, že lokality, kde ty zvířata se vyskytují, všichni jako fotografové znají. To znamená, jako když člověk chce opravdu si zafotit veverky, jede na Štěpánku, když si chce zafotit syslíky, tak jede do Mladý Boleslavi na Radouč. Samozřejmě vždycky je dobrý se tam chovat tak, jak by se mělo. To znamená, vždycky mě může trefit, když přijedu na Radouč na sisle a jsou tam rozházené piškoty a další věci, které ty sisly nemají jako rádi a nesmějí, tak to jako mě vadí, ale většinou fotografové vědí, co těm zvířatům přinést, když jedu na veverky. Já třeba používám slunečnici, protože tam je výhoda, že u slunečnice si ta veverka sedne a pořádá, kdežto když ji přivezete oříšek, tak ho se bere a zdrhá ho zahrabat někam a je po fotce. Takže jako, i tohle se třeba naučit, jo, protože třeba to doporučuji fotografům, který na tu Štěpánku fotí ty veverky, ať si berou slunečnici. Jo, že to je jako lepší, že to tam vysypete trošku na zem a ona si sedne a zobe potom. No. Tady už je nějaký ten kozorok. Tady je přesně kozorok. To je, jsme měli obrovský štěstí. My jsme na něj čekali 9 hodin, jsme na něj čekali nahoře na Glossokneru, aby nám vylez na takovém krásném místě, kde bychom ho chtěli. A pak už jsme to vzdali a šli jsme skoro v 6:30 domů a on tam čekal na místě, kde prostě dole byly bagry a kde nebylo, nikdo nikde nečekal a tam prostě stál a koukal. A já jsem si říkal, tak to zkusím, půjdu nahoru k němu. Dostal jsem se k němu já nejen na 15-20 metrů prostě a na mě koukal až věka. Byl v pohodě. Úplně v pohodě. Prostě. Kamarád ten zales tam za kámen dole a říkal, že ho vyplaším, tak půjde k němu. No tak já jsem se sklidu dolů, ten si dožvejkal a pak šel pěkně ke kamarádovi. Jo, hezky. Takže super. Tohle je pěkný. No, je to nádherný, to prostředí je krásný na tyhle ty zvířata. V té Evropě se toho dá fotit hodně a i tady právě ty kozorosy jsou docela zvyklí, takže se k ním dá dostat docela relativně blízko. Spíš to chce vychytat ten čas a najít je, protože ten prostor tam je obrovský a oni se pohybují prostě po obrovském prostoru. Takže tam to je o štěstí mít 2-3 dny na to. Mm-hmm. Co je tohle? Tady to je divoký kůň z Milovic, kde vlastně žijou i zubři. Mm-hmm. A taky jsem to chtěl vymyslet trošku jinak, jo, protože těch fotek takových těch koní, těch divokých je jako spousta, jsou krásný. Jako já musím říct, že třeba v Čechách je strašně jako hodně dobrých fotografů přírody. Jo. Jako myslím si, že člověk pořád se má od někoho co učit a něco to. A já vždycky prostě chci udělat něco jinak. Tak tohle je vlastně v protislunci, zapadajícím slunci, vlastně proti světle a udělaný jenom oko, jako vytažený prostě nějakým způsobem, aby to bylo zajímavý. Mm-hmm. Tady je určitě dobrý zmínit, že vlastně, kdyby to nebylo zavostřený tady na tu hranu té bulvy, nebo jestli to říkám, pardon, bulvy, prostě toho oka, nevím, jak se tomu teď říká správně, tak by to asi nefungovalo. Můžeš dát nějaký tip ohledně ostření a jak funguje pro tebe nebo nefunguje? Já jedu na jeden bod. Jo, to znamená, že všechno mám na jeden bod. Používám jako kontinuální ostření v 99%. Takže prostě zaostřím si na to oko a většinou u všech zvířat ostřím na oko. Nebo snažím se ostřit na oko vždycky. To znamená, že máš jeden pohyblivý ostřící bod, nebo který si přesouváš joystickem, který ten foťák má? Tak, přesně tak, který si přesouvám joystickem a mířím si to, když fotím veverky, přesně na oko, prostě si zamířím a to. 90% mojich fotek všechno fotím na nejnižší clonu, jo. To znamená, že tady u toho objektivu je to 2.8, když tam používám konvertor, tak je to 4. Ale všechno se snažím dělat na nejnižší clonu. Tohle vlastně. Je ta 40-150 od Olympusu. 40-150 od Olympusu, 2.8. Když tam dám konvertor, tady docela hodně používám tu 1.4, tak tam je co na 4. No. A je to vlastně 80-300, ale nutno. 420. Jasně, takže přepočíst. Když to přepočíme, je to krop dvakrát, takže na konci vlastně, když tam mám konvertor, tak je tam 420 mm. No. Jasně, což už je vlastně mnohdy se dá říct, že je to prostě dostačující.
Pro mě to je absolutně dostačující. 90% mojich fotek vzniklo s tímhletím objektivem. Pro mě to je jakoby top sklo a jsem jako nejlepší sklo, který já bych pro mě od Olympusu, který mám. Samozřejmě teď ten nový objektiv 150-400 je taky pecká prostě, ale samozřejmě už je to zase mimo mojí cenovou kategorii. Měli jsme možnost ho vyzkoušet vlastně s Petrem Bambouskem. Kdo byste to video chtěli vidět, tak je to v sérii Jak fotí tady na YouTube Fotoškoda. A to vlastně on ho už v té době nějak testoval někde v zahraničí, tuším, teď už ho asi snad i má. Vlastně, takže jo, to je určitě zase sklo, který dává zase takový jako hodně otevřený možnosti. Přesně tak. A samozřejmě nemůžeme opomenout, pokud se bavíme o zvířatech, tak u Olympusu teda a 300 ve světelnosti 4, což... To je taky špičkový sklo, ale já třeba tím, že fotím jako ty pohyblivý cíle, tak občas se dostává člověk do toho, že si potřebuje odzoomovat a potřebuje s tím pracovat, tak proto mám třeba pro mě ten zoom jako nejlepší v tomhle tom. Protože když člověk jde fakt tím veberkám, tak ty veberky třeba k němu přiběhnou blízko, to samé i syslíci Boleslavy, takže prostě takovýmhle způsobem. Já to tam jenom hodím, tu galerii. No a ještě samozřejmě jsem nezmínil 100-400. To si vlastně říkal, že jich teďko nějak testuješ nebo budeš testovat? Teď ji mám nasazenou na druhém foťáku, takže tu taky používám. A zkouším samozřejmě tam ta světelnost je trošku jako horší, ale za dobrý světelný podmínek kreslí suprově a dá se s ní prostě jako fotit jako perfektně. Prostě, jo. Asi to bude můj druhý objektiv, který si koupím, protože člověk pak opravdu, když se nedostane těm zvířatům blízko a nechce je třeba i rušit, protože třeba fotí v momentě, kdyby to zvíře vyrušil, tak je to super objektiv v tomuhle tomu. No. Ta variabilita toho zoomu je prostě obrovská. No, já se ještě tady podívám, jestli se někdo na něco neptá. Vždycky je fajn. Ještě jednou tedy připomenu, ptát se nás můžete jak prostřednictvím YouTube chatu, tak pod Facebookem v komentářích. Rád bych se ptal, jakou techniku byste doporučil úplnému začátečníkovi. Fotím již několik let na analog, avšak zkušenost s digitálním zrcadlovkami nemám. Tak to je určitě fajn. Tak já bych samozřejmě doporučil Olympus, protože zaprvé pro mě je obrovská výhoda, že to je lehký. Je to lehký foťák, objektivy jsou lehký, člověk, když má plnou výbavu, tak v tom baťohu má nějakých 9-10 kg, což je jako super. Je to hodně variabilní, má spoustu, Olympus třeba na focení zvířat má jako spoustu vychytávek, což je pro capture, kdy prostě ten, než namáčknete spoušť, tak to snímá, dokud vlastně tu spoušť nezmáčknete, takže vám nic neuteče z toho. Takže určitě bych doporučil, já osobně bych doporučil bezrcadlovku určitě, protože je tam obrovská výhoda vypnutí zvuku závěrky, která ty zvířata většinou ruší. Takže to bych doporučil a doporučil bych nějaký světelný teleobjektiv a pak už se tam dá vymyslet spousta věcí. Prostě. Takže asi tady ta kombinace, to je M3 nebo 2? To je trojka a 40-150 si myslím, že na začátek. I vlastně, já říkám, to je 90 mojich fotek vzniká s tímhletím foťákem, takže já si myslím, že v tomhletom s touhle sestavou jak, člověk může fotit přírodu úplně bez problémů. Já tam ještě krásně hodím tady sérii. Počkej, kde to máme? Tadyhle. Tvojí sérii ptáků. O tom jsme se vlastně tady bavili s Jíkořice. V jakou část roku vlastně a co fotíš? Dá se to jako takhle specifikovat, že prostě, co je teďka třeba, nám pomalu končí podzim, ale no takhle, co bys doporučil v tomhle ročním období? No tak teď už nám to vlastně v podstatě pomalu končí a vlastně ptáci odlítají do teplých krajin a nám tady toho moc nezbyde, bude takový to ošklivo, ale ty Sýkořice většinou se dají výborně fotit leden, únor, kdy prostě se dá na ně jezdit na lokality. Já začínám jaro žábama a postupně pak přecházím. Prostě ta příroda pak už umožňuje všechno. V podstatě od léta do nějakého října už je možnost fotit úplně všechno, protože se vracejí ptáci. Dá se fotit jeřáby na Českolipsku a dá se fotit
dá se fotit cokoliv už potom. Ty ptáci na jaře kulíšek třeba, když se někde najde, na podzim ještě taky. Síkořice jsem říkal, leden, únor. No a pak už celou zimu ve svým podstatě se v Čechách dají fotit síkorky a další takový to drobný ptactvo, kosáci. Takový to, co vlastně by lidi opomíjali, že by cestovali někam za exotiku, ale prostě máme to asi na vlastně Prahu svých dveří. Přesně tak, a já třeba jako on, i v obyčejný vrabec je prostě jako nádherný pták, když se jako dobře vyfotí, tak je to prostě jako úžasný a dá se s tím taky hrát. Ono pak, když prostě sedí na větývce na sněhu, tak je to zajímavý a může z toho vzniknout krásná fotka. Ty síkořice, tam je výhoda, že jsou krásně barevný, to je prostě úplně úžasný, když oni pak tam sedí na těch stéblech a vybírají stébla z toho rákosí, tak jsou nádherný, to je prostě nádherný pták. Asi samozřejmě volba spousty lidí by bylo fotit ty síkorky třeba na krmítku. Doporučil by si nějaký alternativní přístup k těm síkorkám? Ono dobrý je, tohle má třeba můj kamarád Urabenčí, který má u domu úplně neskutečné množství ocedávek. Ono tam dáte krmítko, budete jim sypat celý rok prostě slunečnici a další a uděláte si okolo toho ocedávky. To znamená kus stromu, kus něčeho dalšího. A oni vám tam přijdou a vždycky odsednou, takže tam si to můžete nádherně fotit. Když si uděláte nějaký pěkný, nebo vyberete nějaký pěkný pozadí, tak můžete udělat nádherný síkorky prostě doma u baráku, a můžete fotit z okna prakticky, jako když se to veme přes sklo. On to také má udělaný, že má okno v kuchyni a má to na 3 metry, má prostě tam odsedávky a fotí z kuchyně, jako jo, takže si dáte kafe a fotíte. Já tam k němu takhle jezdím a vždycky popovídáme a fotíme nádherně z kuchyně dlasky, fotíme síkorky, lítají tam straka poudí, prostě, takže to je úplně úžasný. Takže by si vlastně doporučil trošku modifikovat to domácí prostředí toho krmítku, aby to lidi necvakali na tom krmítku, ale prostě připravit těm ptákům možnost příletu na nějakou pozici. Přesně tak. Nebo jo. Přesně tak, udělat si nějakou, i třeba si vzít větev, i když to bude třeba na balkoně, tak si udělat nějakou větev, na který si třeba dát mech a vlastně před to dát si někde, aby nebylo vidět vlastně to krmítko. A oni tam odsednou a dá se tam krásně fotit prostě v tomhle tom. Jo, takže to jde udělat i tímhletím způsobem a můžou vzniknout nádherné fotky, protože ty ptáci se tam naučí. A pak tam může být prostě 10-12 ptáků na jednu třeba v tomhle tom. Tohle to je taky tam odsaď? Ne, tohle to mám ze zahrady, kdy vlastně na zahradě, když se krásně už vlastně kvetlo, tak ty síkorky tam se dají do toho, do těch jablečných květů a vyzobávají s ní, tak je to nádhera prostě. A tady ta sojka? Sojka je ze Štěpánky, to je nedílná součást veverek, tam když se... Je to takový, jak asi lidi třeba tam, i já jsem tam občas jako třeba vozil buráky a veverkám, že jo, a než jsem přišel na to, že pro ně nejlepší ta slunečnice, no a na ty buráky prostě neskutečně lítají sojky, jo. To oni jsou schopni si do toho volátka prostě narvat, já nevím, třeba 5-6 buráků a pak odlítnout dál si to zpracovat, jo, takže to je prostě, i dokážou se tam o to i prát. Tak je to samozřejmě na fotku, jako když má zobáku, hurák, tak je to není takový hezký, ale prostě takhle na to tam fungujou. No, no ona ta sojka je vlastně strašně chytrý pták a vlastně já pozoruju už několik podzimů a ještě jsem se k tomu neodhodlal, že on je tak chytrý samozřejmě, že jakákoliv aktivita, tak nenáromu se jí říká práskačka, ale hned to napráší, hned se zdekujou. Ale pozoruju už několik podzimů, že vždycky prostě je to jasný, že sbírají žaludy. Takže ten burák bych řekl, že je možná trochu podobný tomu žaludu. Přesně narvou si ty volata, pak to zahrabou si někam, nebo si to někam uložejí, ale i to zahrabávají jako do země, nebo to prostě někam schová a pak to tam vlastně ani zapomenou na to a takhle. Takže tím může vlastně vznikat i takový to šíření toho lesa, ale přesně jsem si říkal, že ta tématika těch žaludů a sojek na tom, ale ty jsou vždycky tak prohnaný, že jsem se nikdy ani neodvážil tomu obětovat týden práce, abych vyfotil jednu fotku. Ale tam to právě jde a tam je třeba i úžasný to, že vlastně veverka zahrabe voříšek a zápěch tam přiletí sojka, vyhrabe a odletí s ním. Jako jo. Takže to jako, jsou jako zábavné věci a ty sojky sám nebojí, protože tam je obrovské množství lidí, kteří tam procházejí se psema a jo, takže... Tam ty zvířata jsou, to je nádherný park uprostřed Boleslavy, kde ty zvířata jsou prostě úžasně zvyklí na lidi a když se tam člověk chová trošku jako slušně, tak nafotí cokoliv ve svý podstatě. Jsou tam strakapou, když strakapou fakt sedne na 1,5 metru od vás a kouká na vás prostě, jo, což je úžasný, no, jako v tomhle. Podíváme se i na další tvojí galerii, kde jsi měl žáby a já trochu doufám, že tam bude fotka, kterou od tebe
kde jsem to viděl tady, kterou od tebe znám, kdy vlastně tam si fotil žábu a přistál tam komár a to se mi líbilo, prostě to bylo takový, tady jenom tak prostě ten portrét, tady jsem, no portrét, detail, prostě odraz a tak dál. Sluníčko ve voku, nebo jsi to blejskal? Ne, nebleskám, já nepoužívám blesk vůbec, jo. Takže já jedu všechno bez blesku. Takže ten catchlight. Všechno z ruky, nepoužívám ve svým podstatě stativ, kromě když jdu si fotit třeba nějakou krajinku, nebo si zkusit něco udělat takového. Ale všechno z ruky a všechno bez blesku. A to je přesně, já jako na jaře si zalezu do té vody, prostě broďácí, položím foťák vlastně skoro na hladinu a tak fotím. Tam jsem měl obrovský štěstí, vlastně ta fotka byla vlastně i třetí na letošním Czech Nature Photo. Mm-hmm. A vlastně vynořil se skokán a na hlavu si mu sednul komár a začal prostě ho sát. Jo. Což bylo prostě úplně, tam jsem akorát hledal prostě rychle vlastně hodit vysokou clonu, aby byl ostrý komár i vlastně ta žába. Hmm. Jo. Takže a měl jsem obrovský štěstí, že se to povedlo. Jako samozřejmě tam jako pak už je ta hrana toho, že bych to třeba popředí pozadí si představoval trošku jako líp, ale už to nejde, protože když chci mít ostrýho komára a ostrou žábu, tak tam prostě musím dát vyšší clonu prostě v tomhle tam. Ale třeba tady prostě u těch fotek je přesně to, jak já bych chtěl fotit, jak si hrát s tím světlem, s tím bokehem, aby to bylo něčím zajímavý. Jako nebaví mě ty takový ty klasický atlasovky, jo, kdy opravdu zvíře krásný, čistý pozadí, vepředu nic není a prostě to. Já vždycky tam chci dát něco víc, něco si zkusit jinak. Někomu se to nemusí líbit, jako samozřejmě ta fotografie buď si najde příznivce nebo nenajde. A je to zákonitý, že každý máme na ten pohled úplně jiný, ale já si to chci vždycky snažit udělat úplně jinak, zajímavější prostě, pro mě třeba zajímavější. Včera už jsme se tady o tom termínu bavili vlastně trošku paradoxně s Martinem Rakem, krajinářem, který samozřejmě při focení krajiny člověk vždycky přicloní trošku, ale ten termín tady byl fotit na plnou díru a to je to vlastně to, co jsi říkal ty. Tak, to znamená tak. Plně otevřená tak, clona. Tak. Jo, ono pak třeba zůstane ostrý jenom oko, jo, u těch žáb, který prostě jsou jakoby v úvozovkách členitý, tak zůstane třeba ostrý oko a to. Ale mě tohle to baví, mě se tohle to líbí. Já mám strašně rád velkou hloubku ostrosti vlastně u té fotky. Jo. Někdo třeba, když fotí ten hmyz, tak vlastně dělá to skládaný makro, že tam vlastně ten hmyz je opravdu úplně celý krásně ostrý a to. A mě to takhle nebaví. Já udělám třeba ostrý oko a ubíhající váška prostě jakoby dozadu jako mizí. Jo. A to je třeba pro mě jako... Takhle ty fotky se mi líbí, takhle bych je chtěl dělat. No, Tady máme tu fotku, kterou si říkal, že se umístila třetí na Czech Nature Photo, což je známá zavedená soutěž, to gratuluju. A jasně, tam je přesně vidět to, že vlastně tím, že jsi tam byl, už to máš načtený, ty situace, jezdíš tam pravidelně a pak se povede teda ten ještě extra. To je to hezký a je to takový zajímavý, že proto já jsem třeba nikdy jakoby nepřemýšlel, že komár může sednout na takovýhle zvíře, jo, a začít jakoby ho sát a prostě tam je vidět, že on fakt sedne asi na všechno, z čeho něco může něco dostat, no. Jasně, no. A tohle to bylo okamžik ve svý podstatě chvilku, kdy se vlastně ten skokan vynořil, komár sednul a za 15 sekund bylo po akci, protože zase se ta žába potopila a já pryč prostě, no, v tom. Je to takový, to jsou takový ty okamžiky, to je přesně jak tam mám tu fotku ty užovky, která jako má docela i velký taky úspěch. Tady ta, jsem šel prostě v den svých narozenin, jsem šel prostě se projít. Dát si dárek. Chodil jsem za ní 3 roky za to užovkou. Věděl jsem, že tam je prostě vždycky mi ujela prostě to. A tenkrát na mý narozeniny prostě v takovém světle tam vystrčila na minutku hlavu z vody prostě a nechala mě to takhle cvaknout prostě, no. Taky bych třeba jako dneska bych si to představoval trošku ještě mít tam právě větší clonu, aby byla vlastně celá ta hlava ostrá, tady je ostrý oko a tady bych to chtěl zase obráceně trošku, aby byl i ten spodek jakoby ostřejší. Proostřenější. Ale to byla taková rychlost a takový to bušení srdce, kdy prostě opravdu člověk jako má tu radost, když to tam takhle vidí, tak to cvaknout a udělat to. No. U toho focení, když jsme říkali, fotíš na plnou díru, co nějaký nastavení toho foťáku jako z hlediska toho, jestli fotíš na prioritu, co je plný manuál nebo prioritu času? Já všechno jedu na prioritu clony. Jo. To znamená, že pak si jakoby hejbu i sem ve svým podstatě a jinak
Olympus má obrovskou výhodu, že má vynikající stabilizaci, jo, takže tam prostě udržet ty časy, třeba na širokáč se tam dá udržet prostě 3-4 sekundy z ruky, jako jo, jako bez problému. A u těch zvířat prostě 1-15, a když se to zvíře nehybe, tak prostě vůbec není problém, jo. Takže já jdu takhle na priority Sony a pak prostě si akorát jakoby dávám ISO, abych se do nějakého času vešel prostě. Takže si vlastně po očku děláš to tak jako já, že si po očku zkontroluješ ten čas, řekneš si jo, to je dobrý, jo, to prostě jo, vím, jo, že... Jo, jo. Že bude fajn. A i tomu třeba používám i tu sérii, protože samozřejmě člověkovi se můžou zaklepat ruce, takže prostě mám sérii a vím, že tam prostě jedna fotka vždycky ostrá bude prostě v tomhle tom. Takže když udělám 30 fotek, tak třeba 10 jich ostrej prostě, to, a což mi pak stačí ve svým podstatě na použití. Vlastně takže máme, protože pořád se to snažím motat kolem těch typů, mám tady jasný popis toho, jak fotíš jeden ostřící bod, který si u té bezrcadlovky obrovská výhoda, že prakticky celý to pole je pokrytý ostřícími body. Já teďko nevím, kolik M1 Mark III má ostřících bodů, ale tuším, že to jako bude hromada. Je to hodně a tam se opravdu člověk, já používám ten úplně ten nejmenší, takže tam se v podstatě člověk dostane fakt jenom na to oko, na to jedno místo, kde chce mít to ostrý a tímhle to. Samozřejmě každý fotí jinak. Já říkám, že člověk si musí to vyzkoušet, co chce a dostat se k tomu nějakým způsobem. Člověk může poradit, může, proto třeba děláme i ty workshopy, že když tam přijde člověk, tady třeba moc nefotí, tak si s tím jako mu třeba někdo poradí, tak jak poradili mě. Měl jsem to štěstí fakt, že jsem měl okolo sebe lidi, kteří jako neváhali a řekli, hele, tohle to dělá špatně, tak abych to dělal já, nebo takhle to dělám já. A pak si člověk jako koukne a řekne si jo, a buď jo, anebo ne, a prostě nebo si najde svoji cestu, jako v tomhletom. Ale ta rada si na začátek je asi důležitá, jako protože člověk potřebuje někam posunout, když to třeba vůbec nedělá, nebo když přechází z něčeho, že fotil krajiny a chce fotit zvířata, tak jako asi bude potřeba poradit. Jo. Já třeba, když jsem začal fotit, tak vlastně první, když jsem si koupil Olympus, vlastně, tak první, co jsem udělal, tak jsem jel za Rostou Stachem do zoologický do Chomutova a byl jsem na jednom jako solo workshopu s ním a povídali jsme se, taky mi poradil spoustu věcí. Druhý workshop byl pak s Petrem Bambouskem, pražský zoologický, kdy jsme chodili a povídali a nastavovali a koukali. Jo. Takže Petr má neskutečně zmáknutý prostě kompletně foťák, kompletně menu. Já jsem spíš pocitový fotograf, já určitý věci jako neznám ten foťák úplně do poslední, to se naprosto na rovinu přiznám. Jo. Já prostě mám ho nastavený tak, jak potřebuju a ve svým podstatě pak už víc neexperimentuju. Co je třeba jako další příslušenství? Víme teda, že světelný objektiv v tom zoomu, který vlastně umožňuje tu variabilitu toho překomponování rychlého, nemusíš běhat někam s pevnou třístovkou a tohle, to ti to vyhovuje, ale co je vlastně dalším příslušenstvím, který vlastně by si jako řekl, tyjo, to je prostě něco, co musí doprovázet ten objektiv s tím foťákem a prostě nemůžu to dát z ruky, je to tam, mám to vždycky s sebou v baťohu. No já toho moc nemám, ty. Já jako se přiznám, že i kdyby se teď mi kouknul do baťohu, který tady sebou mám, tak tam najdeš asi 4 baterky, mám tam ještě telekonvertor vlastně a pak tam mám vlastně druhý objektiv 12-40 a to je asi všechno, pak tam mám takovou srandičku, kdy udělal Olympus takový plastový objektivek 8 mm, nebo střílí na nekonečno a takový. A někdy z té stranda jednou jsem s tím udělal sisla, který byl asi na 10 cm ode mě a vznikla z toho taková docela zajímavá fotka. Takže a jako mám, pak tam mám nějaký šteteček nebo vlastně na čištění objektivu a víc z toho nějak tak netahám, no, jakoby v tomhle tom. Jo, a nikdy jsem jakoby tu potřebu neměl. Samozřejmě teď na tom druhém těle zkouším ten druhý objektiv, ten těch 400, tak teď to vozím obojí sebou, čím jsem si to trošku stížil, ale jako jinak jako nic nepotřebuju, no, k tomu. Vidíš taky to, jak se to řešilo, zejména z začátku, když bezrcadlovky přišly, vidíš jako obrovský ušetření oproti těm, já nevím, prostě konkurenčním přístrojům značky Olympus jako zrcadlovky, ale i vlastně bez zrcadlovky, jako ušetření na váze a tak dále, i tohle ti hodně vyhovuje? Tak třeba pro mě, já mám malý ruce, jo, a třeba pro mě ten Olympus je fakt jako na tohleto pecka, kdy prostě se mi strašně dobře ovládá a je to variabilní i tím, že třeba nedovedu si představit, že bych se pohyboval třeba jiným se 4-5kilovým objektivem prostě ve vodě a fotil ty žáby. Jo. To prostě mít položený vlastně foťák jakoby na vodě a mít
tam takový objektiv, tak to prostě neudržím. Tak nejsem schopný tu žábu fotit. Jako. Buď bych to musel mít nějakým stativu, jo, anebo, nebo prostě to fotit z břehu opřený. Prostě, jo. Tak fakt já v té vodě, je to lehoučký, takže si to prostě chytím a fotím. Nádhera. Tady hezky se, seřazen takový až abstraktní, bych to skoro řekl. Vidím tady teda dvě ropuchy. A vzadu taky dvě ropuchy. A vzadu taky, víš, že no, to je tak jako zvláštně to... To je prostě, na, jako ty žáby, já je mám strašně rád, jo. To je úžasný, protože třeba ty ropuchy, co dokážou vymyslet věcí, tak tam člověk stráví fakt... Byl jsem fotit takhle na začátku března, jsem byl fotit ropuchy, když vlastně začaly se pářit. A byl jsem ve vodě, který měl asi 2 stupně a byl jsem někde za Jičínem a nohy mi roztály asi kilometr před Libercem, jako jo, že jsem ani nemohl skoro šlapat na pedály. takže to bylo, no, ale v tom je to prostě úžasný, že člověk je u těch zvířat, pozoruje a fotí, no, to mě třeba tohle to strašně baví. Jasný, no. Já se ještě tadyhle jsem se chtěl odevřít tadyhle z toho, protože to mi taky přišlo strašně zajímavý, tady ta barva v tom rákosí takový. Tohle to bylo, to jsme s kamarádem jeli na to, že vyfotíme asi 30 km od baráku, že pojedeme na jeden rybník a že tam vyfotíme třeba labuť, která bude prostě tam ve oparu a bude prostě krásně se znášá mlha. No bohužel nám tam nic nepřistalo, no, tak co budeme povědět, tak jsem si takhle cvaknul rákosí několikrát a pak teprve doma, když na to koukám, tak jsem zjistil, že tam vlastně prostě toho rákosí je rákosník velký. Jako. Tady na té fotce není, protože to je kousek jinde, jo, ale na jiný mám prostě rákosníka, který tam prostě sedí. Jo, ani jsme o něm nevěděli a fotili si tam takhle stoupající mlhu prostě z rybníka východ slunce. No, jo. Ale ono to je přesně o tom, že jako člověk někdy vůbec nepřinese žádnou fotku, ale je v té přírodě a prostě třeba jenom kouká, pozoruje a nefotí. A má prostě úžasný zážitek a je to... Odpočine si, prostě přijde na jiné myšlenky. A tak já třeba tak by to měl jako fotograf přírody mít, prostě, že jako nemusím pokaždý přinést fotku a nepřinesu ji pokaždý jako nějakou fotku. Jo. To je prostě, někdy se to opravdu nepovede nic. No. Tady jsem třeba měl obrovský štěstí, že jsem přijel do Mladé Boleslavi ráno brzo a byla tam ještě vlastně jinovatka. A teprve bylo to někde koncem března a opravdu bylo namrzlo úplně a ty sisty teprve začínaly koukat ven. Jako jo. A pak z toho vznikne třeba zajímavá fotka, protože se to málo kdy povede. Pak už všichni mají v kytičkách růžových, který tam jsou, jak to jsou všichni zvyklí. Ale třeba mám pak ještě jednu, kdy to vypadá jak na sněhu ten sisty. Jo, prostě. Jo, takže takhle třeba to se snažím, že prostě... Letos se mi poprvé podařily vlastně veverky na sněhu, jako, jo, protože 4 roky, co jezdím na Štěpánku, nikdy tam nebyl sníh, nikdy jsem ho nechytil. Letos jsem přijel, byl -10, tam člověk leží na zemi, všichni okolo něj chodí, ťukají si na hlavu a fotil jsem veverky, no, prostě v tomhletom. No, ty kamzíci mě berou úplně nejvíc, ono je to takový, že je to vlastně poměrně velký zvíře, člověk jako jak se s tím jako poradí, jak to tam zakomponuje, ale tady na tom kamenném moři tuším, je to nějaký... To je kamenné moře, který tam je, který vlastně tam oni žijou, tam se oni pohybují. Ty kamzíci jsou prostě nádherný, oni mají nádherný oči, jo. To je prostě úplně úžasný, to člověk, když na to kouká, tak když se jim kouká do těch očí, to jsou prostě takový hnědý skleněnky, je to nádherný, to je prostě obrovský relax. A pak, když se povede fotka, tak má člověk z toho radost samozřejmě. Tam se to i dobře komponuje, protože opravdu to prostředí je úplně nádherný v tomhle tom. To je prostě pecka, no. A oni jsou třeba i zvědaví, takže takhle třeba vykouknou, jako pak se schovají, pozorujou. To je nádherný, že ty zvířata pozorujou. My jsme teď byli s kamarádem v jedné oboře a tam bíjají mufon a prostě... kousek od nás, ne mufon, ne, je Daněk, pardon, a kousek od nás a prostě lehnul si do křoví a pozoroval nás, jo. A pak se prostě zvednul a hrdě odešel, jo. Ale to je prostě jako ten adrenalin, kdy člověk jako by třeba fakt ani nemusel fotit a jenom koukat na to zvíře. A je to úžasný, je to super. Kdyby si vlastně měl jako jednu z věcí, který jsi se naučil zkušenostma, který máš, doporučit lidem, když začínají s focením přírody, co by bylo za tebe hlavní? Já si myslím nespěchat prostě a nebejt zklamaný z toho, že nic nenafotím, protože prostě je to příroda a nemusí nic přijít. Jako my jsme teď s kamarádem, jak jsme byli s tím kamarádem v Rakousku na těch svištích a kozorozích,
tak prostě jsme máme vody bez Kozoroha, byli jsme tam 4 dny a jeli jsme tam vlastně taky kvůli němu a neměli jsme to štěstí, prostě přišel na poslední chvíli, taky člověk přijel tam s představama, jak by si ho vyfotil, jak ho udělá v západu slunce, jak ho udělá jako tu obrysovku a ono to nepřijde, že jo, ono to 4 dny nepřijde a pak nám dal, já nevím, 10 minut prostě na konci jeden a to, takže doporučil bych, aby lidi nikam nespěchali, aby prostě jako ta fotka přijde, jo, a nebo nepřijde a odejdete z přírody s čistou hlavou, prostě, tak to je prostě, no. No tady je strašně, jak jsi říkal, strašně důležitý i to, že vlastně člověk má tady velkou možnost pracovat i s tím jako okolním prostředím toho zvířete, kde žije a musí to tam být strašně, strašně krásný. To je přesně tak, protože se, a takhle, ono, samozřejmě vždycky krásný je mít hezký, nebo hezký je mít zvíře před svou obrazovku. Jo. Ono se to strašně lidem líbí, oni to všichni, jako lidi to chtějí, protože to je, asi to je přirozený. Ale pak je prostě třeba udělat jedno takové zvíře, ale pak ho zkusit jinak. Jo. Třeba opravdu ho zakopovat jako nějaký minimalismus a nechat někam v rohu a pracovat třeba i to prostředí a ukázat, kde to zvíře žije, jakým prostředí se pohybuje v tomhle. Tom si myslím, že taky je třeba dobrý. Jo, takže ano, detail zvířete je krásný, anebo pak vyseknout úplně velký detail, zase něco úplně jiného, tak jak jsme měli třeba to oko toho koně, nemám ho tam celýho, nemám hlavu, ale mám třeba jenom takový výřez toho a zkusit takové. A to je třeba i pro ty začínající fotografii myslet na takové věci, zkusit něco jinak, koukat na fotografii třeba i ve světě, jak to dělá se jinde a něco si z toho vždycky vzít prostě. Takže vlastně inspiraci lidma, kteří fotí podobný žánr, určitě schvaluješ, doporučuješ. Přesně tak, určitě, protože v Čechách je spousta špičkových fotografů přírody, ať se budeme bavit o Petrovi Bambouskovi, pan Prosický a další prostě. A je jich opravdu hodně. A každý to dělá jinak, takže prostě tam člověk jako si může najít nějakou pak svoji cestu, ale pozorovat prostě, jak to ty špičkoví fotografové dělají. Tady máme to oko vlastně, no. To bylo. Tam krásně zahrálo světlo prostě v tomhle tom. Já pro mě třeba světlo jakoby v tom focení hraje obrovskou roli. Já chci mít prostě to světlo zajímavý něčím jiný. Prostě hrát si s tím proti světlem, nebát se. Já třeba chodím fotit ten hmyz i třeba v poledne. Protože mi na tom rybníku třeba zahraju, to světlo zahraje, když mi tam zasvítí slunce a je tam prostě, jsou tam třeba nějaké řasy, je tam něco, tak mi to tam prostě hodí zajímavý barvy třeba. Tak když tu vážku udělám ostrou na tu nízkou clonu, tak to pozadí mi pak zahraje třeba všema barvama, jsou tam odlesky, je to zajímavý. Focení večer, že jo, když už padá to oranžové slunce do vody tak, a udělat jenom obrys vážky, tak je to taky něčím zajímavý, něčím jiný. Jo, a ty fotky pak mají třeba nějakou duši ve své podstatě, když to tam řeknu. Je třeba něco, co bys chtěl jako strašně fotit a už se na to chystáš dobu, ještě jsi se neodvážil? Těch věcí je strašně moc, protože jako strašně se bych chtěl na papuchalky, a na Shetlandy. Strašně bych chtěl, určitě se chystám na Tereje, na Helgoland. Určitě se chystám na pelikány, na kerkíny. No a to je tak ta Evropa. Samozřejmě člověk může v rámci svých možností nějakých finančních, když mám rodinu, nemůžu prostě se na měsíc sebrat někam odjet. Jako to, samozřejmě takový ten sen Kostarika a tak, jak jezdí třeba Péťa Bambousek, tak je to třeba, jako by bylo pro mě zajímavý, protože ta příroda, ani ne třeba ty kolibříky a takový, ale spíš by mě zajímaly třeba jakoby hadi, pavouci a ten hmyz tam jako okolo, samozřejmě nějaký pěkný kolibřík taky, ale já jsem spíš na tyhle ty zvířata, no, na tyhle ty. Takže říkáš prostě, že ještě čeká dlouhá? Uvidíme, co bude, prostě, no, tak člověk zatím, já jako ve své podstatě 90% mojich fotografií bych řekl skoro za komínem, jo, to znamená prostě Liberec a Mladá Boleslav, tamhle, já nevím, Československý, Švýcarsko a takhle, jako, jo, takže prostě, když jsem byl na dovolený v Senegalu, samozřejmě, tak jsem se dostal, tak jsme byli jako na super místě, kde bylo hodně prostě ptáků, kde se svítávají vlastně z celé Evropy ptáci prostě, jo, takže jako tam byli pelikáni, jo, v zimě tam jsou plameňáci, bohužel to sám nebyl, ale bylo tam prostě luňáci hnědý, prostě volavky všelijaký, takže jako pecka prostě, jako jo. Ale byl člověk nadovolený, takže si odskočil na chvilku si tam zafotit, jako to.
No, tam byla třeba ta výhoda, že ty ptáci pustí fakt blízko. Jo. To v Čechách prostě vůbec není šance takhle se dostat na blízko v tomhle. Ale říkám, pro mě jak, já rád fotím v Čechách, rád si dojedu na rosničky. Můj sen třeba je vlastně v podstatě fotit veškerý žabstvo nebo veškerý žáby jako v Čechách, které jsou prostě veškerý druhy. Tak to bych chtěl třeba si jednou jako opravdu mít nafoceno. No, jo, tak to jsem viděl, že jedno, tak konec konců i ta fotografie, která vlastně s kterou si vyhrál, a to já ji tam zkusím tady v této sérii, tuším, že ji máme. Krásný mlok. Rosničky. Tady je. No, to je prostě... Jo, tak to člověk má radost, protože to je zase je to něco jiného, něco se podaří, je to něčím zajímavý. Jo. A o tomto focení je, a nemusíte prostě na půlku světa, abyste fotil jako něco jiného. Můžete to i fotit na českém rybníčku za panelákem ve svým podstatě. Tak to to je prostě rybník, který je prostě za největším panelákem v Liberci, prostě jo, malinký. Jasně, no. Jo, a tam já třeba, když přijedu z práce, tak tam třeba na hoďku zaskočím a fotím tam prostě. Zkoušíš taky tisk fotek? Teď jsem něco tisknul. Měl jsem od jedné paní objednávku na toho vlka ve svým podstatě z toho workshopu, tak ta se líbila, tak tu jsem dělal. Teď jsem objevil firmu v Liberci, která tiskne na plátno, velice špičkově, takže to chtěl bych udělat do budoucna, bych chtěl udělat výstavu, ale samozřejmě ta doba, která teď je, tak tomu moc nahrává, protože člověk vlastně, když investuje do těch pláten prostě s těma fotkama, tak prostě chce, aby to pak někdo viděl, a bohužel tím, jak se to zavírá, otevírá, tak jako člověk má teď strach něco takového udělat. No. Mně se podařilo, já soutěžím velice často na jedné stránce, která se jmenuje GuruShot, a vlastně tam se dělají soutěže o výstavy ve svým podstatě, takže mi vlastně fotky proběhly už vlastně po celém světě na výstavách, kdy prostě tam pošle, já nevím, je tam 70 tisíc fotek, samozřejmě některý nejsou dobrý, ale je tam třeba 20-30 tisíc fakt špičkových fotografií a vybírá se prostě na tu výstavu, kde pak je třeba 40 fotografií, tak se mi podařilo být v New Yorku, podařilo se mi být prostě v Member na výstavě s fotkou, takže pro mě to je třeba takový jako úspěch nebo takový to ocenění toho, co dělám prostě, no, v tomhle. Já to mám jako koníčka, je to pro mě jak čištění hlavy, odpočinek. Já mám normální práci, takže pro mě to je koníček. Samozřejmě jsem šťastný za to, že můžu být ambasadorem Olympusu, že mám ty možnosti Olympus používat. Mám ho rád, je to moje vlastně srdcový foťák. Konec konců jsi říkal, první foťák, který jsi měl, tak byl Olympus. První foťák, který jsem měl, tak byl Olympus. Vždycky jsem měl Olympus. Takže pro mě to je srdcovka a byl jsem za to šťastný, když si mě před třeba rokama vybrali jako ambasadora vlastně pro Českou republiku. No, tak i to je pohled prostě. Přistoupit k té fotografii s klidem, vyčistit si hlavu a prostě používat jako oddechovou věc a prostě moc to nehrotit a fotit to, co vás baví konec konců, a ono už to přijde samo. Tady to je vlastně krásný příklad. Ještě máme čas chvilku, podíváme se na dotazy našich diváků, jestli ještě něco. Ale zdá se mi, že všechno jsme asi zodpověděli. Jestli tady máme něco? Ne, nic. Dobrý, tak asi všechno dobrý. Chtěl bys ještě něco dodat? No, já bych chtěl říct, ať se lidi nebojí toho focení té přírody, ať prostě si jemou foťák a jdou si sednout tomu rybníku, jdou si tam koukají, co se okolo nich děje. Ono stačí pak i pozorovat třeba ty vášky a vysledovat ten jejich pohyb, tak jak fungují, a pak se to dobře fotí prostě. No, a tady máme ještě dotaz, a to nevím, jestli úplně, nebo můžeš se toho zkusit chopit. Dobrý den, jaký je rozdíl mezi přechodovým filtrem za 4000 a za 300 nebo kolem 1000? Děkuji. Používáš nějaký filtr? Já k tomu řeknu asi toho, že já filtry nepoužívám, takže na tuhle tu stranu se vůbec pouštět nechci, protože jako maximálně nějaký UVčko, ale nepoužívám, prostě nemám filtry. Takže nedokážu na tohleto odpovědět. Na tohleto asi spíš by odpověděli krajináři. Já si myslím, že jako fotografové zvířat použili maximálně UVčko na ochranu toho objektivu, ale jinak jako si myslím, že,
že se to moc nepoužívá. Tak já se pokusím ze svých zkušeností z toho, z té obchodní stránky té fotografie. Přechodový filtr samozřejmě je o, to je vám jasně, je tam prostě nějaká gradace, kdy vlastně vám pomůže zatmavit jednu část, horní část většinou, takže když byste fotili, já nevím, prostě krajinku, kde máte teda popředí, ale máte tam i oblohu, chcete jí stmavit srovnatý tak nějak s tou krajinou před váma, tak k tomu slouží přechodový filtr. A za 4000 no asi bude lepší, tak tam je to samozřejmě o tom, že ty filtry, není to jenom to sklo, ale o tom taky, jaký sklo použijete na tu výrobu a samozřejmě o nějakých ochranných vrstvách, které jsou tam, takže ty vrstvy můžou odpuzovat, já nevím, otisky, stříkající vodu, prach a tak dále, jo. A samozřejmě potom to i zapadá do celého systému, kdy přechodový filtr sám o sobě je vám k ničemu, pokud nemáte kvalitní držák mosaznej, pokud nemáte dobrý polarizační filtry. A když to vlastně celý takhle jako poskládáte dohromady, tak to vlastně dělá tu cenu toho filtru. Je tady ještě jeden dotaz, jak moc důležité je pro wildlife fotografa důkladná znalost jednotlivých druhů zvířat a jejich chování. Jsou základní přípravu bych měl udělat, pokud bych chtěl vyfotit například lišku nebo jiné plaché zvíře? Tam je to tak, že prostě člověk si musí najít vlastně prostředí, kde se to zvíře pohybuje. Nastudovat to lišek je celkem třeba poměrně dost. Pak někdo dělá to, že si najde místo, kde si myslí, že budou a prostě tam nosí ve své podstatě v uvozovkách žádlo a ta liška sám naučí chodit. Pak si tam postaví stan, schová se a fotí ze stanu prostě. Tak tyhle ty možnosti jsou takový, spousta lidí má prostě udělaný kryty, mají tam udělaný odsedávky, prokrmujou to, takže vítají káňata, lítají jiný dravci prostě a fotí se to tímhle tím způsobem. Já takhle nefotím, já se přírodou toulám. Když něco uvidím a pustím je to blíž, tak to vyfotím prostě. Takhle to, že bych měl někde kryt a to kamarád má třeba úžasně udělanou louži prostě uprostřed lesa, kam má tam postavený stán a já k němu občas jedu a tam lítají prostě neskuteční ptáci prostě. Má tam udělaný takový jezírko, do kterého sojky skáčou, koupou se prostě, jo, běhá tam veberka. Takže prostě taky se to dá udělat tímhletím způsobem. Lišky a tyhle, je jich hodně, takže najít místo, kde jsou, třeba i zakrmit a pak už si tam postavit stán, nebo být prostě brzo ráno a doufat, že to zvíře tam přijde. No, prostě. Místě, kde se třeba vyskytuje tak. Dále. No, já ti moc děkuju za vyčerpávající odpovědi. Já doufám, že jsme všechny vaše dotazy dokázali odpovědět. Jinak teda samozřejmě můžete Radima kontaktovat na jeho webu. Radim Hlaváč fotografii, tuším, že to je .cz nebo kom? Tak, .cz. .cz. Ty jsi vlastně říkal, že jsi udělal nový web. Tak. Takže tam určitě se můžete podívat na jeho další tvorbu, kterou jsme třeba dnes neukázali, nebo jsme na to neměli čas. A samozřejmě se s ním spojit. Máš i třeba nějaký sociální sítě? Facebook samozřejmě? Já mám Facebook, jako na Facebook dám fotky, ale mám ho jakoby soukromý, takže mám Instagram Radimeček 13, kde mám vlastně fotky dávám, ale největší portfolio najdou na mém webu, který jsem teď vytvořil a i kdyby někdo chtěl prostě třeba poradit, může napsat, jako není, nebo si popovídat o focení, tak není problém, prostě se mi ozvat i přes soukromou zprávu, rád odpovím. Je to prostě tak ta příroda. Je tady pro všechny a všichni chceme mít hezký focenou, že jo? Přesně tak. A my jsme si o ní dneska hezky popovídali. Já ti moc díky, že jsi dorazil jménem Fotoškoda a budu se zase těšit někdy na viděnou. S vámi, milí diváci, se uvidíme u večerního streamu. Mějte se hezky, na viděnou. Já také moc děkuju a mějte se krásně, ať se podaří nádherný fotky v přírody. Naschledanou. Naschledanou.